Tak, dneska jsem se konečně um, odhodlal natočit ten asi měsíc slibovaný ask, takže tady je. Asi to dejte nějak jenom do pozadí, nebo tak, protože žádný extra vizuál tady neuvidíte, já prostě budu jenom kecet odpovídat na vaše otázky. Jaké je tvoje nejobmější zvíře? Um, asi pes, třeba. <laughs> uh, mohl by si natočit nějaký test? Nevím, možná časem, až fakt nebudu mít co točit, tak možná, jo. Kolikrát si četl Harryho Pottera? Um, hele, číst jsem to tak jednou, dvakrát, lety audioknížky mám brutálně naposlouchaný. A jak už jsem několikrát říkal, tak pro mě je mnohem efektivnější, když to poslouchám, než když to čtu, protože u toho můžu něco dělat, a u toho čtení prostě musím sedět a zabírá to hodně času navíc. dnes těch lidí, který načetli ty audioknížky, obzvlášť od třetího dílu, tak je mnohem lepší, než bych si to dokázal přečíst já. Kdyby jsi byl učitelem v Bradavicích, jaký předmět by si chtěl vyučovat? Um, asi kouzelný formule. To mi přijde jako taky nejpraktičtější do života. Kouzelný formule. V kolika letech jsi poznal Harryho Pottera a co máš nejradši? Co? A co mám nejradši z Harryho Potra? cože chodíš do školy? Ne, nechodím do školy, bohudík. dík, mně škola nic moc nedávala, když jsem si udělal na maturitu a tam je taky nic nedává. Nevím, hele, kolik mi bylo, jako ten film jsem viděl třeba v šesti letech, ten první, jako tak nějak. A co z Harryho Potra mám nejradši? Asi kouzla, ne, všichni milujeme kouzla. Jaký předmět v Bradavicích bys chtěl studovat po případě, jaké, jaké povolání bys si vybral? nevím, hrál bych fun, ne, nehrál bych fan to ne, ale um, ty jo, nevím, tak ty předměty jsou zajímavý skoro všechny. Um, krom třeba studiu mudlu, to bych asi úplně nebral. Um, nevím, co bych byl za povolání. Nebyl bych bystrozor, jak všichni říkají, já jsem posera, mě by určitě někdo zabil. Nevím, co bych dělal v kouze. Asi možná nějaký obchod bych si otevřel. Jo, to by možná šlo. S kterou postavou by se rád setkal? A na co by se jí třeba zeptal nebo nebo jízdil jí se na to jedno. A jinak máš zajímavé videa. Uh, moc děkuju. A s kým bych se chtěl setkat? Hmm. Asi s Brumbálem. To je genius, je strašně chytrý, takže s brumbálem bych se chtěl setkat. S Remusem určitě bych se chtěl setkat. Nevím, na co bych se brumbála a ptal, ale určitě na spoustu věcí. Remuse, bez, Remuse, bych se asi ptal na to, jaký to je být vlkodlak, jak moc je to bídný a, a, a tak. No, vlastně, ty věci, které chce asi vidět každý, že jo. Budeš dělat video na konspirační teorie z Harryho potra. Tak hele, skoro všechny konspirační teorie z Harryho potra jsou naprostý blbosti, hlouposti, nesmysly chtěl bych být zprostší, ale to můžu jenom na streamech, protože by mi to video tady demonetizovali pravděpodobně, takže no. Ale nechci dělat videa o konspiračních teoriích, protože skoro všechny jsou nesmysl. Třeba teď se mi vybavuje ta, že podle nějaký konspirační teorie je... Rita Holoubková, nějak Rowlingová, nebo něco takového, nějaký prostě úplně takovýhle pasku, který napad někoho, kdo má IQ5. Takže asi tak ne. Hmm, z kola je by si chcel být? Um, asi Havra pára a ten mi v tom testu vyšel, takže to je v pohodě. Uh, a aká postava z této kole? Nevím, žádná postava z hry Potra bych být nechtěl. Nejúplnější zvíře z Harry Potra? Um, trpasl ne, já nevím. Um, zvíře? Já nevím. Asi Tesák. <laughs> a jaké zvíře by si chtěl chovat z hry Potra? chtěl bych mít, nevím tyjo, co bych chtěl chovat z těch kouzelných nic asi to je všechno takový ošemetný ale tak Tesák je skvělý a Hedvika je samozřejmě taky skvělá co by si chtěl v životě dosáhnout um, chtěl bych mít dost peněz a nechodit při tom denně do práce to by bylo super toho bych si chtěl, nebo toho bych chtěl fakt dosáhnout a myslím, že YouTube je cesta Oblíbená postava, tvoje oblíbená postava z Harryho Pottera, uh, určitě Remus, jak už jsem několikrát říkal. Moje oblíbený fantasy je Harry Potter a já budu se muset adaptovat dost i na toho pána prstenu, protože sám říkám, o to moc nevím a ještě jsem tomu nějak moc nepropadl, ale je to zatím Harry Potter a je možný, že to třeba časem bude právě pán prstenu. Který díl Harryho Pottera máš nejradši? Uh, filmovou pětku, knižní šestku? Uh, nejméně rád mám filmovou čtyřku a knižní pětku. Um, nevím, kde bych chtěl být v kouzelnickém světě. Tady je otázka, kde bych chtěl být v kouzelnickém světě. Takže nevím, co bych viděl v zrcadle z edisedu. Jo. <těvím> nevím. Těvím. Hmm. Asi YouTube button. <těvím> jakého bych chtěl mít patrona, to je mi jedno, hlavně, hlavně aby mě jako ochránil, to by mi stačilo. Jaké věci tě ve filmu či knize nejvíce štvaly? Hm. Ty jo. Tak jako v těch filmech je těch věcí daleko víc, jo, hlavně protože to dost často nesedí s knížkou, to je jasný. A v těch knížkách mě občas štvalo, že prostě si rollingová dost protiřečí a jako zpětně, když to člověk vezme, tak je jasný, že nevěděla, jak velký boom to bude, no. Takže prostě občas si protiřečí a občas porušuje své vlastní pravidla. To je asi tak nějak všechno. Um, na Nějaká místa bych se chtěl podělat určitě do Příční ulice a tam bych chtěl zajít na tu zmrzku od toho pána, co dával herimu kopeček zadarmo, to bych chtěl. Um, jak se dostal k tématu videí, co natáčíš? Uh, sledoval jsem zahraniční kanály zejména Movie Flame. Já jsem taková česká Lidl, Lidl verze Movie Flame. Jo, takže... Takže hlavně tak a... Um, když jsem se přistih u toho, jak některý ty videa prostě sledují po několikátý a furt mě to baví, tak jsem si řekl, že by to prostě mohlo bavit i lidi tady. A ono to nějakým způsobem funguje. Která hluka Z2 nejvíc líbí? Um, Charakterově určitě Ginny z knížky a vzhledem ve filmu všichni by řekli Emma Watson, to já si neřeknu. Um, asi to slečna, co hraje Cho Changovou je docela hezká. Jo, jo, proč ne? Jak jsem se dostal k Harry Potterovi? Um, zapnul jsem televizi a on tam běžel. Kdy si objevil Harry Potter svět? Nemám tušení, ale byl jsem hodně velký děcko. Hodně malý děcko, respektive. Koho z hlavní trojce máš nejraději? Harryho. Jsem asi divný, ale... Harryho. Ahoj, zajímá mě, jaký by byl tvůj patron? Um, myslím, že mi vyšla laň. Mm. Máš radši Harry Potter knížky? Samozřejmě, že knížky než filmy. Každý by mě měl radši knížky než filmy. Proč jsem začal natáčet o Harry Potter o Harry Potterovi? Protože jsem si myslel, že. No, protože jsem věřil tomu, že to natáhne lidi a že to bude mít nějaký úspěch. Znám Minecraft a ne, nebudu hrát Minecraft. Jaký příjem bych vyučil? to už jsem říkal. Nechodím do školy. Dobrý. Nechtěl bys udělat video typu sestavení rodokmenu některých kouzelnických rodin? Fu, teoreticky by to šlo, ale nic neslibuju. Um, tak, teď doufám, tady hledám další otázky a ono to už potom asi dost, dost opakuje. Tohle je zajímavý. Koho by si zachránil ze zemřelých? Remuse. Já určitě Remuse. V jaké koleji si pol... Jasně, um, podle testu jsem v Havraspáru. Chtěl by si raději zemřít jako hrdina nebo žít v Askabanu a být ne. A to bych asi radši umřel, než žít v Askabanu, popravdě. Dvě oblíbené postavy. Um, Remus? A asi Sirius? Jo, kind of. Kam najděl by se v Brdavici s Golden Dream? Asi ne, jsou nebezpeční. Vše, co se děje kolem nich, bylo nebezpečné. Um, máš radši jiný podobný film? Um, nic moc, ale Percy Jackson mě třeba moc nebavil to jsem zkoušel, nic moc co bych změnil v knížkách a ve filmech ale ve filmech bych změnil toho hodně, ale potřeboval by prostě dvě, tři hodiny navíc, no všechny a prostě bych tam předal to, co v knížkách bylo a do filmu se nevešlo většinou na knížkách bych asi nic neměnil, protože nejsem dobrý spisovatel um, kdybych mohl oživit jednu postavu tak by to byl remus, aby tedy měl aspoň jednoho rodiče Kolik mi je let? Je mi 21, ještě zatím. A mm, hraju Hearthstone, občas LoLko, na streamu Harry Potter hry. To je tykaz, tak všechno. Kdybych byl Harry Potter, co bych udělal? Mm, nevím. Snažil bych se dělat, že neexistuju asi. Netuším. Mm. Jaký je tvůj oblíbený učitel? Asi... McGonagallová a kratiknot, proč jméno Ivoch, říkali mi tak doma, a to si jako nedělám srandu, mi to jenom nevěří, už jsem taky říkal stokrát, ale je to tak, proč se rozhodl natáčet video o Harry Potterovi, jak jsem říkal, věřil jsem tomu, že to bude mít úspěch a tak podobně. No, tohle by bylo asi pro ten Ask všechno, protože už jste ty otázky tam potom tak nějak opakovali. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, dejte like, sdílejte video klasika sledujte mě na sociálních sítích. Mějte se krásně a já s vámi budu těžit v sobotu u nového videa. Ciao!